Všechny vás srdečně zdravím, dámy a pánové, a vítám vás u 11. velké ceny třetí sezóny z hry MXGP 2021. Stále Motoplus Honda, minulým díle se nám ten přestup nějak nepovedl, úplně přesně nevím, čím to bylo. Mám za to, že jsem tam odklikl všechno, proto jsme jeli za Van Horebeekem Yamahou, ale bohužel, jak vidíte, stále jsme na Hondě a stále pojedeme na Hondě a myslím si, že už to dojedeme, že už nám tam žádný přestupový okno nečeká. Takže La Capelle Francie, dost dobře víte, ve 250, kdo sledujete tady tu celou jako sérii, tak v La Capelle ve Francii se jim moc jako nedařilo, tak jsem teda zvědavý na to, jak se mi bude dařit tady ve 450 v královské kubatuře MXGP. Pojďme se podívat na to, jak to vypadá průběžně po 10 odjetých velkých cenách, co můžeme od této závodu třeba očekávat za vzestupy a pády. Celkově vede Team Guys 397 bodů, druhý Jorge Prado 381, třetí Romain Febvre 371. Asi tady bychom mohli něco zaznamenat, nějaká změna by tady třeba i po Francii, po La Capelle mohla proběhnout, nebo myslím si, že i v těch dalších závodech by tady třeba mohlo dojít k vystřídání těch prvních třech míst, možná že i 4, i 5, protože jak vidíte, tak po Alessandra Lupína je to docela dost natěsno. Pak už je tady velký rozeskok, Glenn Coldenhoff 273, 3 bodíky ztrácí Jeffrey Herlings, no a pár bodíků na Herlingse ztrácíme my, celkově na 8. místě. Za náma je Jeremy Seewer a 10. Jeremy Van Horebeek. To je top 10 po 10 odjetých velkých cenách. No a pojďme se pojít konečně na start prvního závodu Francie La Capelle Marival celým svým jménem, jak to tady vypadá. Dost dobře víte, a kdo si nepamatujete, tak já vám to připomenu, že vlastně tady první zatáčka je doleva, je docela dost ostrá a čekám tam teda velkou melu, takže jsem taky jako hodně zvědavý a už jsem i natěšený na to, jak už to tady konečně odpalíme. Takže dámy a pánové, pojďme se usaďte, je to tady závočí se na Francie, La Capelle Marival je tu, no, tady ta velice těžká technická trať pro mě, teda osobně si myslím, že prověří moje dovednosti a nedovednosti, kdybych to takhle měl říct. Takže dámy a pánové, jdeme na to. Je to tady závod číslo 1, La Capelle Marival byl právě teďka ostartovaný, no a ta reakce tam nebyla vůbec špatná do toho prvního závodu, ale pojďte se na to, tady mám ten apex velice široký, tam jsem neměl v podstatě kudy jet a tady jsem zapomněl na tu prudkou otáčku, teď jsem kolem toho 6. místa, to by nebylo vůbec špatný to třeba udržet, ale jak říkám, uvidíme. V minulosti mi to tady moc nešlo a vypadá to, že ani v úvodu mi to tady moc nepůjde, zase mi tady byl zlověsný jeden z těch banerů, který tady je. Jak říkám, je to hodně technická, těžká, docela úzká, taková ta pravá francouzská trať, něco jako Ernée. Ty francouzské tratě jsou prostě známí tím, že jsou hodně úzký, jsou nahoru a dolů a většinou na těchto tratích jsem měl tady ve hrách problémy, tak snad se to třeba i dneska změní, ale asi tady v prvním závodě budeme zase se tady motat kolem té top 10, to tak vypadá, tady máme sedmý číslo, nebo sedmičku asi bych tak jako lépe řekl, a to Arminas Sazikonis z tovární Husqvarny tady ještě. Dost dobře víte, že už pro letošek je součástí toho soukromého týmu Militoneir, no milionář, takže úplně nevím, jestli je Armina asi konec milionář, ale také se ten tým jmenuje, takže objíždí pár štací mistrovství světa, ale bohužel už to není takový ten Jasikonis, jakýho jsme třeba v minulosti znali, který dokázal obsazovat bednu ve velkých cenách, tak to bohužel Jasikonis po tom pádu, který on tam utrpěl tenkrát v Mantově na tovární Husqvarně, tak bohužel už se Jasikonis nedokázal vrátit zpátky. No, já tak trochu jsem to zapomněl, jak se to tady jede, dámy a pánové, protože dělám tady hloupé chyby a nemůžu se tady prostě s tím nějak jako zžít ani po prvním kole. Tam máme konec konců cíl. Hodně to je na tu 450 je takový zaskakovací, pořád mám tendenci všechno napalovat, ale ono tady občas chce něco vyřešit v klidu. Tady to esíčko je taky hodně úzký, pojďte na to sami, to je jako tady hodně na ostří nože, máme jedno kolo za sebou, teďka kompletně po startu a tady máme Tomase Šíra Olsena, který se pomaličku taky vrací po velkém zranění, kde vlastně na chvilku ji ochrnul na motorku. Dostal tam takovou lehčí podporu od Husqvarny, za kterou dlouhý roky jezdil, tak asi ty vztahy tam fakt opravdu byly dobrý a také se tím pádem může aspoň Thomas Kjer Olsen lehce vrátit na motorku, i když to přece jenom nevypadá na ten profesionální svět, asi už to nebude to tempo, třeba z Instagramu, když jsem viděl jeho jízdu, tak prostě na ten svět není a jde to značně znát, že prostě Olsen je už trochu někde jinde. Myslím si, že i celkově tou fyzičkou samozřejmě tam hodně poznamenala pokles a myslím si, že i tou hybností zatím to není úplně 100%, ale nějak jako, že je schopnej jezdit na motorce i tak, samozřejmě nechci to nějak snižovat, ale i tak ve velice vysokém tempu, jako to určitě ne, že ne, ale prostě na ten svět to není, to je poznat. No, tak uvidíme teda kam třeba za pár let se Olsen možná, že i dostane zpátky, strašně moc bych mu to přál, ale spíš si myslím upřímně, že to asi nebude a že opravdu Olsen to má jenom tak jakože se symbolicky vrátit k motorce, i když jako jsem viděl pár jízd na písku, docela to jako drtí, no, uvidíme teda nakonec, co z toho bude, ale je to hodně sympatický tady a jak říkám, strašně moc mu to přeju, protože ten pád a celkově ta situace kolem Olsena nebyla bůhví prostě jaká, bylo to hodně těžký, si myslím, že i pro příbuzný a tam tenkrát Olsen byl součástí diga KTMky společně s Liamem Evertsem, to byla taková ta před KTMková továrna, tady teďka pát zaznamenala Jeremy Van Horebeek, před továrnová KTMka, tak tam jezdili spolu právě Olsen 450 a ještě tenkrát Stefan Everts, syn Stefana Evertse, Liam Everts tam jezdil s ním a ten jel MX2. Tam takhle k tomu, co jsem si teďka tak vzpomněl jako na Olsena, my máme poslední dvě kola tady do cíle, tady teďka asi do mě tak trochu naboural Jeremy Van Horebeek, já se mu omlouvám, ale tam jsem to nějak nedokázal ovlivnit, možná tam nečekal, že budu na brzdách tak dlouho, ale zatím si tak jako snažím jít tady nějakou prostě pohodu, myslím si, že už to stejně nějak extra nedojedu a že těch 11 bodů, které bychom mohli získat za to 9. potažmo 10. místo, že asi by bylo dobré. Tady mi ta letáčka taky nejde, no, jak jsem říkal v úvodu tady toho videa a předesílal jsem to správně, že tady to nebude úplně moje doména a moje oblíbená trať, jak říkám, ty ryze francouzský tratě mi prostě tím layoutem celkově tou specifičností takovou svou mi prostě nesedí a teďka tady chyba za zkrácení trati. Víte, tady některýma místama je to hodně úzký, to prostě jako je, to je klasická Francie a jak říkám, je to takový Ernée na platce mi přijde, bez kopců nějakých extra velkých, ale je to prostě takový Ernée trať pro mě je prostě neskutečný nesmysl a Ernée já nemám vůbec rád a je to jedna z mých nejméně oblíbených tratí, kterou já mám. Že tam takhle k té specifikaci těch francouzských tratí, to samý z Saint-Jean d'Angely, dovíte, tak dost dobře víte, že Saint-Jean d'Angely není úplně ouskou tratí a je to taky takový nahoru dolů, taky jsme tady několikrát napříč vlastně ročníkama MXGP hry jezdili, tak taky dost dobře víte a vybavíte si to, že Saint-Jean d'Angely taky takovou tratí jako, jak říkám, není úzká, to určitě ne, široká je dost, ale taky je to takový nahoru dolů, velký sjezdy, něco jako Ernée prostě. Jo, ty Francouzové to mají v krvi a oni takhle prostě ty tratě jako dělají, no, takže tam takhle k tomu, že francouzskou trať určitě přehlédnout nelze a jak říkám, 90% takhle těch francouzských tratí prostě. A vemte si, že Francie je vlastně velmi moc motokrosu a má takový jako docela jako tratě, bych řekl, neúplně jako v tom moderním trendu, tak jsem teďka našel to správné slovo, to i tak to Francouzům prostě funguje. A jak říkám, jsou na špičce, co se týče motokrosu celosvětově, takže Francii patří fakt velký klobouk dolů. No, tady zase budou mít asi katnutí tratě, tak jsme mohli vidět titulek. Prado vyhrává tady ten první závod La Capelle Marival, dámy a pánové. No, tak ještě, že mám takový vysoký náskok, protože tady bych asi pravděpodobně přišel o to své 9. místo, kdyby jsem si neviděl takový náskok, i přesto je to tempo, nemám bůh ví jaký. Takže tam ještě jednou k tomu, se furt přerušu. Tam jsme mohli vidět, Prado vyhrává tady ten první závod, nám už zbývá do cíle pár zatáček a pár tady ještě skoků a budeme tam taky co by dub, jak se říká a tady ten první závod budeme mít za sebou a my získáváme 9. místo z prvního závodu La Capelle Marival. Takže dámy a pánové, je to to, co jsem předesílal, tak kolem té 10 zase se tam pohybujeme a je to konec konců 12 bodů. Jak jsem říkal, vyhrál Jorge Prado, 2. Antonio Cairoli, 3. Alessandra Lupína, 4. Romain Febvre a 5. Jeffrey Herlings, to je první 5 v prvním závodě tady La Capelle. A pojďme rovnou na ten druhý závod, ať to nějak extra nezdržujem, protože myslím si, že mám co napravovat a určitě co mám napravovat v tom prvním kole, protože tam jsem fakt toho hodně pokazil a nejsem na to úplně pyšnej. Tak jak můžete vidět, my jsme na samotném startu tady druhého závodu, no a startujeme vedle tady těch střelců Yamahy, který nám v tom prvním závodě odjeli, tam samozřejmě za náma ani před náma moc nikdo jakoby nebyl a jeli jsme tam o samotě, tak tady budeme startovat vedle, jak jsem říkal, Dua, továrních Yamah, tady Seewer, tady Coldenhoff, to už je tovární Honda, Geiser, tovární KTM, Herlings, tovární Kawasaki pro změnu Febvre, tady je soukromá KTM, Markety, Lupína, Cairoli, tovární KTM a jak už můžete vidět sami Prado, tovární KTM, takže samý tovární stroj až teda na nás společně s Lupínem. Takže dáme a pánové, závod číslo 2 La Capelle Marival je tady, no a my si jdeme zatím zlepšit to 9. místo a určitě zlepšit tu orientaci v tom prvním kole, to mi prostě pořád nějak nejde. Tak já už se chytám spojky, ještě se tam po pravé straně ke mně přidal Olsen, dámy a pánové, bylo právě teďka odstartován závod číslo 2. Já jsem tam chtěl na vnitřek, ale nevešel jsem se tam, takže musím teď tady zatroubit útoku, jak se říká, ale pozor na ty brzdy, ať tady se nestane se to, co jsem tady provedl v tom prvním závodě, a jsme na druhém místě, tak teďka je otázka, na jak dlouho, jak se budu tady dokázat vypořádat s těma ostrýma táčkama, tady to je velice těžký úsek, já tady jdu fakt hodně do toho pomalu. Ať se dá říct, že úplně až opatrně přehnaně, ale prostě nechci si to pokazit, tam už po mně jde tovární KTM, to je pravděpodobně Herlings nebo Cairoli, tak vypadalo, tady jsem hodně opatrný, hodně pomalý, ale dokázal jsem si to nějak vybrusit a stále tady se držím Prada, tak tady pozor, tady zase taky tvrdý brzdy, hezky pomaličku, tady mi to vyneslo ven, moc tam před mě dostává, byl to Jeffrey Herlings, tady už vidíme tovární Hondu, a to je Geiser, takže asi na ten výkon té tovární Hondy stačit úplně nebudeme, ale zkusíme to tady chytit. A tady taky, podívejte se na to, tady mi to hodně klože, hodně jsem to otevřel, už se tam dostává přede mě Geiser, na tuty, jak se říká, tam už prostě nic teďka nezměníme momentálně. Ale tady na ty brzdy to prostě, La Capelle je na ty brzdy jako dělaná, no. Tady pokud ty zatáčky přestřelíte, tak máte prostě smůlu a opravdu je to hodně dělaný na brzdy. A už tady do mě dotírá Lupino, tam byl hodně tvrdý souboj, já mu to teďka trochu vracím, ale nějak se mi to nepodařilo úplně, tam jsme měli zase trošku vyhrožování od hry, že mě respavne zpátky, pokud se nevrátím zpátky na trať. A to se teďka právě stalo, ale v jiném úseku trochu a propadám se na 8. místo rázem. Tak podívejte se na to, ještě jsem tady zavadil o Coldenhoffa a jsem 10., 11. a je po šancích, a je po nadějích, dámy a pánové. A je po nadějích, tady je Jordi Tixier z vlastního týmu JT 911, tak trochu takovej tvrdý útok. Je to mistr světa národů, možná někteří z vás to neví, a mistr světa MX2, takže Jordi Tixier velice takový nenápadný jezdec, ale ten toho taky hodně dokázal. To se musí nechat a dlouho se drží na špičce. Že tam takhle Jordimu potom vlastně se přesunul k tovární a Kawasaki na 250, tam se mu to nedařilo. Myslím si, že dostal šanci i ve 450 u továrny, u Kavy. Tam už to prostě úplně v těch 450 nikdy nebylo ono, jako v těch MX2, kde Jordi Tixier, on je vlastně i mistr Evropy, tým kategorie EMX 125, abych ještě nezapomněl, tak tam prostě Jordi Tixier jezdil špičku, ale vždycky byl tak jako druhý v těch MX2 za Herlingsem, vždycky Herlingsovi sekundoval, ale nikdy ho nedokázal plnohodnotně porážet a potom vlastně Jeffrey Herlings se zranil, měl výpadek a tohleto, tady tu vítěznou štaci potom po něm převzal Jordi Tixier. To určitě nechci tady schazovat kvality Jordiho Tixiera, to vůbec ne, ale takhle tomu prostě bylo a tenkrát na Herlingse neměl vůbec nikdo. Herlings jel a potom jela ten zbytek, ten chvost toho světa s Herlingsem. Tak, Jorge Prado poslední kola. Já jsem se tady trošku teďka tak jako zamotal za Van Horebíkem, mám takový pocit, je to tak, tovární Beta Van Horebeek. Teďka tovární Betu převzala MTR Beta takzvaně, je to Markety, je to ten samý tým, co tady jede Lupino vlastně, KTMku, tak tady ten tým převzal Betu jako továrnu. Dost dobře si třeba pamatujete, že jezdil za MTR Leopard, ještě tenkrát to byl podporovaný tím energy drinkem José Butrón, nám velice známý jezdec v Česku. Takže to je stále ten tým, za který jezdil i třeba José Butrón. No tak vyhnul jsem se jedný bráně, ale trefil jsem další banner. Teďka momentálně 10. místo a poslední dvě kola, dámy a pánové, poslední dvě kola tady pro nás a Uvidíme teda nakonec, no jak to tady celý dopadne. Tam už se tlačí Brian Bogers z GasGas, ten z Construct, tak tady je takový velice ošemetný úsek pro mě. Propad na 11, tady volí Bogers venek, tak já jsem to využil na ten vnitřek, výborně se mi podařilo velice dobře. Tak, no a teď to bude ještě hodně těžký, teď si myslím, že nám tady bude umělá inteligence hodně zatápět, si myslím. Takže to nebude vůbec jednoduchý a to 10. místo není vůbec pro nás jasný, pojďte se na to, zase tam vidíme tu červenou motorku značky GasGas, bývalý španělský výrobce, ale teď si ho poslední dobu vzala po křídla KTMK, myslím, že to je tak 2-3 roky, co vlastní GasGas KTMK a znesla to do úplně jinačích končin a výšin. Najednou je GasGas pojem, najednou GasGas jezdí profíci, najednou GasGas je supercrossu a mistrovství světa. Tady ta velice taková značka ze Španělska, mám pocit, která se vlastně orientovala pouze na endura. Tak pojďte se na to, jak když máte kapitál, když máte peníze, tak uděláte prakticky úspěšnou značku, dá se říct čehokoliv. Tak, no a my tady běžíme do posledního kola na našem, tak už jako tradičně 10., 11., 9. místě, to tak jako umístění, který teďka my tady jezdíme, tady části sezóny MXGP, tak vypadá to, že už asi to dojedeme. No zase ta samá situace jako v tom závodě číslo 1, teď jsem to úplně jako takhle nemyslel, ale myslel jsem tím náskokem a tou ztrátou. Před náma ani za náma nikdo, je to taky trošku smutný, jedu tady o samotě, snažím se nějak jako to tempo udržet, hodně mi tady odjeli přede mnou, tam pojďte se na to, tam vedou o celý jedno to esíčko. Trať už je to hodně rozbitá, dělá mi to hodně velký problém, jak můžete vidět, musím si teďka tady dávat pozor na ty banery, tady ten úsek, ten je prostě pro mě hrozný, tady mi to fakt nejde. A musím říct teda, že budu strašně moc rád, až budu mít La Capelle za sebou, protože jak v MX2, tak i v MXGP, je to tady takový trápeníčko a tady ta trať se určitě nezapíše mezi moje oblíbené tratě, to si myslím, že určitě ne. Tak, my už teďka budeme do toho posledního sektoru, do toho, dá se říct, rychlejšího sektoru, který tady je na La Capelle. Tady budu muset pomlčku přidávat i tuhle tu druhou rozjížku, pojďte se na to, tak Jorge Prado tady slaví double. Jorge Prado vyhrává i druhou rozjížku, tím pádem získá plný počet bodů 50. Z každé rozjížky 25 a určitě v pohodě vyhrává tuhle tu velkou cenu, protože nikdo lepší než Prado tady nebyl pro tady ten závod v této sezóně. Tak gratulace patří do KTMky. Číslo 61, momentální lídr celkově pořadí i v reálném ježdění, pokud se nepletu k tady tomu datu, ve kterém já teďka točím tady ten díl. No takže z prvního závodu 9. místo, z druhého závodu 10. místo, je to prostě takový ten střed toho pole, na který my asi teďka momentálně máme a se kterými se musíme smířit. Takhle to dopadlo v druhém závodě, jak jsem říkal, tak vyhrál Jorge Prado, druhý Team Guys, třetí Alessandra Lupína, čtvrtý Jeffrey Herlings, pátý Romain Febvre, šestý Cairoli, sedmý Seewer, osmý Van Horebeek, devátý Coldenhoff, 10. místo pro nás a 11 bodů. Dá se říct, že asi celkově obsadíme tu 9. příčku, si myslím, pro tu velkou cenu, necháme se překvapit. Je to tak, přesně tak, jak jsem říkal, 23 bodů pro nás a celkově 9. místo pro tuhletu francouzskou velkou cenu. Jak jsem říkal, vyhrali Jorge Prado, druhý skončil Alessandro Lupino, třetí Team Geiser a tak dále, jak už to vidíte sami. Cairoli, Herlings, Febvre, Seewer, Coldenhoff, jak jsem říkal, Šefik, Ryder, to jsme my. A Jeremy Van Horebeek uzavřel top 10. No a tohle to je z velké ceny Francie úplně, ale úplně všechno a samozřejmě pro ten díl je to úplně všechno. No a jak už vidíte sami, my se budeme těšit na další závod do Intuksanadu Arroyomolinos do Španělska, na velkou cenu Španělska, zkráceně řečeno 12. velká cena, takže se těšte na další zápletku v rámci mistrovství světa hry MXGP 2021 a jak už říkám, tohle to definitivně ode mě všechno. Díky moc za vaši pozornost, za vaši přízeň. A mějte se krásně a motokrosu zdar. Ahoj.